Čeští hokejisté do 17 let na turnaji War Hockey Challenge v Kanadě pořádně zabrali. Po dvou těsných porážkách smetli v posledním utkání ve skupině Bílý výběr Kanady, kterému nasázeli 8 gólů. Domácí reprezentace byla v první třetině lepší, ale góly dávali naši. Trefili se František Řehák a Jakub Lauko. Pak Kanaďané snížili, ale po přestávce naši definitivně rozhodli. Karel Plášek a znovu Jakub Lauko a také Adam Gajarský zařídili rozhodující trhák. Kanaďané zareagovali výměnou brankáře, ale ani to jim nepomohlo. Náskok 5-1 si hráči trenéra Petra Hakena nenechali vzít. Skvěle našim zachytal brankář Lukáš Dostál. Ten sice musel ještě jednou lovit puk ze své brány, ale Kanaďané už 7 minut před koncem odvolali brankáře, což okamžitě potrestal Jakub Lauko a dokonal hat-trick. Pokračující hru soupeře s prázdnou klecí využil také Dominik Arnošt. Když už soupeř poznal, že na obrat to nebude, Dominik Arnošt stvrdil jasné vítězství. Češi smetli jeden ze tří kanadských výběrů 8-2 a ve skupině skončili třetí. Ve čtvrtek na neoficiálním mistrovství světa naši nastoupí ke čtvrtfinále, ve kterém je čeká Rusko. Zápas se hraje od 21 hodin našeho času.